Posloucháte Radio Epigon a 2. prosince 2017 můžete od 7 hodin navštívit naše studio. V rámci neotevřených dveří se můžete těšit na ukázky vysílání a dozvědět se spoustu informací o fungování internetového rádia. A ty odvážnější z vás si můžou i zavysílat. Najdete nás na adrese Nerudova 267 38501 Vimper naproti škole v budově Domova mládeže. Samozřejmě celý náš Epigon tým se na vás těší. Více informací najdeš na www.epigon.info/24. Těšit se můžete na Ondřeje Blka, na skupiny Ebony a Nartu.